Pracujte ohlášeni a zůstaňte tak chráněni. Ohlášená práce znamená více než jen podepsaná smlouva. Ohlášená práce znamená být ochráněn. Díky ohlášení práce a placení příspěvků na sociální zabezpečení máte přístup k sociálním výhodám, jako je zdravotní péče, rodinné dávky a váš důchod. A také vás chrání v situacích zahrnujících nezaměstnanost nebo pracovní úrazy. Jste zaměstnanec nebo samostatně výdělečně činná osoba? V závislosti na vašem postavení se vaše práva na sociální zabezpečení mohou lišit. Rozdíly vám mohou pomoci pochopit místní instituce. Pamatujte, váš zaměstnavatel by měl ohlásit vaše zaměstnání a měl by platit příspěvky na sociální zabezpečení. Zaměstnavatel vám také může poskytnout informace a dokumenty potvrzující vaše pojištění. Pokud jste samostatně výdělečně činnou osobou, možná budete muset svou činnost ohlásit a zaplatit příspěvky na sociální zabezpečení sami. Ohlášená práce znamená ochranu. Více informací najdete na stránkách Evropského orgánu pro pracovní záležitosti ELA.